To by docela... Zločinci je nástrojí! Nechte nástrojí! Nechte nástrojí! Nechte nástrojí! Pán je zná, já jsem z Prahy 1, pán vedoucí vás všechny zná, jo, tak já projdu. Ne, neprojdete. Paní, já jsem odnoben, on opravdu tady byl. Já jsem byl lustrovaný, opravdu. On byl děkát lustrovaný, tak mu ukážu ptáčku.